Tak, a teď si můžeme dopřát příjemný odpočinek a klid. Vnitřní klid můžeme nejlépe získat pomocí meditace. Dát si pauzu od životního shonu, od všech problémů, od všech rozhodnutí, která nás čekají, nedají nám spát a unavují naši mysl. To nám působí nepříjemné pocity hněvu, viny a deprese. Protože jsme unavení, protože se neumíme příjemně uvolnit. Pojďme se to teď naučit. Tak, zavřete oči. A nejprve vnímejte své tělo, jak při meditaci sedíte. Vnímejte svou meditační pozici, to znamená polohu svého těla. A dobře si teď všímejte, jak se cítí vaše nohy. Potřebují nějak upravit? Pokud ano, tak to udělejte. Pak vaše hýždě, sedíte-li na polštáři nebo na židli, mohly by vás později bolet, pokud byste se od začátku neposadili do správné polohy. Takže se můžete zavrtět a jakmile hýžděmi pohnete, vnímejte, jak se cítí. A zcela přirozeně si všimnete, jak se ten pocit mění. Tak to vnímáte, která pozice je pro vás nejpohodlnější. Pokud to nevyzkoušíte, tak to nezjistíte. Takže se posuňte dozadu nebo dopředu a budete cítit, tělo vám řekne, která pozice je ta nejlepší. Pak kolem pasu mohla by vás hodně bolet záda, pokud nedáte svá bedra do správné, pohodlné polohy. Většinou se nakloním dozadu a dopředu, trochu se protáhnu, až najdu tu pravou pozici. Ano, to je ono. Nepřemýšlím, ale cítím. Vnímám všechny tělesné pocity. Pak horní část zad, hlavně ramena. Uvolním je a najdu nejlepší polohu, příjemné pohodlí na celých 25 až 30 minut meditace. A nakonec, vlastně ještě ne, zkontroluji, kde jsou mé ruce. Pozice rukou určuje polohu celých paží. Jak se cítí vaše ruce? Můžete dát ruce na různá místa. Někdo je dává na kolena nebo na klín, jsou i různé pozice prstů. Není žádná pozice rukou, která by byla vždy jediná a nejlepší pro každého. Tak si teď najděte tu nejlepší pro vás.
a vaše hlava, udělejte ji pohodlí. Když pozorujete tělesné pocity, nestratíte se v myšlenkách. Jakmile je vaše tělo v nejlepší možné pozici, můžete se uvolnit a nechat je být. Nyní strávím pár minut nebo i déle a zaměřím se na ty části svého těla, kde mě něco dráždí, bolí nebo je v nepohodě. Zaměřím pozornost na to místo a bedlivě ten nepříjemný tělesný pocit vnímám. Teď mě něco trochu svědí v krku. Zaměřím se na to, pozorně si toho pocitu všímám a cítím, že se ten pocit mění. Sleduji to a dostanu zpětnou vazbu. A umím ten pocit pomocí své mysli ovlivnit. Mám-li klidnou a laskavou mysl, nechám-li to být, pak ten pocit, to dráždění se sníží. Jdu metodou pokus omyl a jsem laskavý, jsem milý a nechám to na pokoji. A vím, cítím, vnímám, jak se ten pocit postupně zmenšuje, až úplně zmizí. Takto zrelaxuji vše, co mě bolí nebo irituje. Všímám si a dostanu zpětnou vazbu. A já se z té zpětné vazby učím, podobně jako se dítě učí chodit. Učím se do hloubky uvolnit své tělo. Jakmile uvolním jednu část, přejdu na druhou. Někdy postupně i 2 nebo 3 po sobě. Uvolním je tak, že je pozoruji a jsem laskavý. Většinou sleduji tělo tak dlouho, dokud není úplně uvolněné a jakoby jemně brní. Je to moc příjemné. Jako bych byl v lázních po masáži nebo ráno po probuzení, když nemusím nikam jít a nic dělat, v útulné posteli, úplně uvolněný, pod žádným tlakem ani napětím. Teď udělám totéž s emočním světem, s myslí. Zkusím mysl uvolnit, aby necítila žádný tlak ani napětí. Nic, co by ji táhlo nebo tlačilo. Dělám to tak, že se teď zaměřím na míru klidu nebo podráždění v mé mysli. Myšlenky jsou jako vlny na hladině jezera. Sleduji jezero, ne jeho hladinu. Abych viděl, jak podrážděná nebo klidná je moje mysl, zaměřím na ní svou pozornost a pomocí zpětné vazby trénuji uklidnění mysli, aby byla méně rozrušená.
jako bych chtěl sklidnit jezero. Na jehož hladině jsou vlny jen na povrchu. Když se jezero utiší, nejsou tam téměř žádné vlny. Myšlenky prostě zmizí tím, že si všímám, co je pod vlnami, moje mysl. Jak je klidná, nebo jak je rozrušená. A učím se postupovat čím dál více ke klidu.
Jakmile se mysl sklidní a stiší, je lehké a přirozené začít vnímat dech. Pozoruj dýchání a myšlení zeslábne. Sleduj nádech a představím si, jak vdechuji do svého těla a mysli klid a mír. S výdechem pak nechám vše odejít. Všechny problémy, starosti, nemoci, nechám vše s výdechem jít. Nadechnu klid, zdraví a štěstí, s výdechem nechám vše jít. Nadechnu klid, s výdechem nechám vše jít.
Blíží se konec naší meditace. Jak se cítíte? Je vaše mysl klidnější? Jak uvolněné je vaše tělo? A proč? Takto se učíme, co je to meditace a jak funguje. Teď 3krát zazvoním na zvon, který ukončí naši meditaci. Very good.